Jsem Steve. Už odmala mě bavilo si honit péro, ale nikdy jsem nenašel tu správnou Goon Cave, ve které bych si ho mohl honit. To je moje gunovací cave a ty zmrné. Máme verojna v prdeli. Ale doly mě vábily dál. A tak jsem jednoho dne začal honit. A honil jsem, až jsem se udělal. A našel jsem toto. Říše, ve které je všechno, co se dá omrdat, legální. A tím myslím úplně všechno. Good boy. A teď se otoč. Vidíš tento rok? Kde to kurva jsme jako? A ty jsi kurva kdo? Já jsem Ignác Cigan Popelář. Kradu železo na zakázku. Ale nikomu to neříkejte. Vítejte v OOO. Kde je možné omrdat cokoliv, co chcete. Smažené kuře. Já jsem vlastně asexuální. Mé péro říká opak. Na tuto říši ale útočí jistí lidé s pohlavními nemoci. Já